Takže vážení a milí, doufám, že mi zase budou fungovat klávesové zkratky. Ty mě nejdou klávesové zkratky. Už zase. Já vás vítám s kamerou. Kamera tam asi nejspíš nebude. Dneska budu hrát svoji starou mapu, kterou jsem vytvořil. Předem upozorňuji, že to nebude nějak extra třeba kvalitní nebo něco. Nemluv mi do toho. Kvalita bude třeba pokulhávat místama a tak dál. Hraju Javu verzi, abyste věděli a viděli. A mapu si samozřejmě můžete stáhnout na Discordu, když na požádání, tak vám pošlu odkaz, kde můžete přes to si vyzkoušet i na novějších Javových verzích svůj Minecraft, moji mapu. Je to ostrov, vybudoval jsem to, ale upozorňuji, že ta mapa je starší, takže se vám může trošku jinak vygenerovat, jo. Zůru do hry. Já, funguje to. Tak jo. Takže se mnou bude hrát syn a já vypnu tu hudbu. Jsem na to úplně zapomněl, tak. No jo, stává se. Pořád se člověk něco učí. Kde je blízka? Děkuji moc krát za follow. A vítej, přeju ti krásný sobotu. Strašný sen. Kde je blízka? Tak jo. Mapa je složitější v tom... Zase tam dám teda večku. Zase ten strašný sen. Ano, zase ten strašný sen. Tak. Nemám to všecko poladěný, jako, ale... Abych se vrátil k tomu ostrovu, tak my jsme se usídlili tady, jo, nejdřív jsme museli projít mapu, jestli je v pořádku, ale jak vidíte, tak je trošku rozsekaná. Původně tady byla i sopka. Tamhle je obchodník. Jo, děkuji moc krát všem, co dají follow. Je možné, že nám to spadne. Není tady mocovci, jsou tady myslím jenom dvě. Vygenerovány tam. Museli jsme dát, jo, dali jsme dvě ovce, tamhle prase a někde kdesi je prostě kráva. Jsou tady normálně mobové, ryby tady jsou, obchodník tady dokonce je taky. Takže kolik dní přežijeme, co z toho vznikne, nevím. Jsem nervózní jako pes. Tak, už jdeš, tak já jdu teda vyrábět. No jo, já tady nebudu stát. Vyhra byla málo slyšet. Já mám nový receptis, tak mě řekněte. I když tak trošku přikrmím. Nějak jako udělat ty dřevěný nástroje. Máš velký ping. A předem vás ještě jednou upozorňuji, že tohle je soukromý svět, soukromý server, ale mapu si můžete ode mě na požádání, když napíšete do chatu. Tak já vám pak pošlu odkaz, kde si můžete mapu stáhnout zadarmo. No hele, nejdřív se musíme trošku jakoby zabydlet. Tamhle vzadu bychom udělali skladiště. Jo, to můžeme. Jo. A čumníky musíme rozmnožit, takže čumníky pak rozmnožíme. Jestli budou nějaký další, nebo jestli se neutopí, nespadnou, se může stát cokoliv. To. Mám jedno semínko, nemáme vodu, nemáme kýbl, takže... Co? Jo, on ty myslíš, jo? Tak on myslí. Jo, krafťák, no, tak to vezmeš takhle prkná, no. No dobrý, tak. Já udělám tyčky nějaký. Sekiru dělám lopatu. No, a hlavně si musíme udělat taky bednu. Tak máme tady nějaký resource pack, zapomněl jsem jméno. Jinak vás ještě chci informovat, vážení a milí. Nezapomeňte, pokud máte Steam, jsou tam dvě hry. Heroesy a malý Inferno. Little Inferno. Takhle jsem si otevřel receptisy. No. Je kolik? 13 dřeva. První bedna. Zapomněl. Mhm. To, abychom si uložili věci, ne?
Tady. Cože? Dia? Ne, to okay. Nejsou dia, to je jako, že tam můžeš mít takový různý materiály, takže neplaš. Mám lopatku. Tak jo. Já taky mám lopatku. Ale ty udělej sekírku, pokud možno, tak to tady zasaď. Já to tady trošku zarovnám, to k něčemu je. Jinak mám svůj starý skin, já už jsem si odvyk, počkat, to je F5, který jsem si poprvé vytvořil na mobilu. Ty jsi zmačnul. No, uložil jsem fotku. Ne? Možná, že si udělám, jestli mám na to, jo, ať taky něco dělám. Dřevěnej krumpáč, na to mi to dá, jo, to je hlína. Já budu někam jinam dávat ty věci. Kam je chceš dávat? Jako ne ty věci. Jo, ty sezenice. No. Sezenice, vážení. To je dobře. Já možná... Ať ti nic nespadne, jo. No já jsem teď myslel, že jsem spadl dolů. Nejseš slyšet. Protože mluvíš potichu. Halo, slyšíte mě? No když budeš takhle krkat, tak jo. Halo, slyšíte mě? Já se trošku posunu, musíme se rozdělit o mikrofon. Zase jsem nezapojil, že jo? Tak to zapojíme. Zapojíme. To teďka už to nastavovat nebudu. Když tak dáme menší pauzu a dořešíme to. Jo, teďka ne. Takže no. Sazenice máme. Jo, já jsem chtěl zarovnat trochu tady tu půdu. Nejhorší, když umřem. Aha, já jsem to jiný dělal. Já, když umřem, tak máme spawn tady, že jo? Jo, ale nebudem mít ani věci. Aha. Děkuju. Siruze a Perlus. Já to nevyslovím. Děkuji za followy. Doufám, že tady budete třeba i na něco jiného. Mám slabší internet, tak se nedivte, že bude to třeba kostičkovat občas, nebo něco se nemusí uložit, něco se uloží. A tady jako... No zarovna mám, aby jsem měl. Až nespadneš. Jo. Tady když spadnete, tak vás to vykopne. Jo, mě to kopalo přece. Jo, tak koukej. Podívej se takhle dolů, slyšíte. No, opačně. Ne, nestrkej mě! Jo, já to vám to zoomnu. Takhle jsou tady prostě takový ostrovy. Tady se nemůžem dostat, jako můžem, ale... Takže to bude velice zajímavý. Není to jedno. Tak, já mám další dřevo. Uděláme ještě o jednu. Okej. Okay. Já třeba kujupáč. Krumkut tady. Ježíš Maria. Jsem udělal no, něco špatně. Takže kjumpač. A někdy nám to bude odpojovat jako. Někdy nás to může kopnout, jo. Přední. Kvůli ve svině. Děkuju, Frodo, vítej. Přeju ti krásný podvečer. Zase ten strašný sen. Dobře, že jsem to dneska sdílel, tati, že? Oni by si třeba nějaký našli. Tak, hele, už máme tmu. Máš lopatku? Počkej, tam je prasklo. Jej. Tak ale udělám ještě jednu. No, dám to. A tady mám logy. Musíme začít stavět, nebo budeme mít hodně vysokosti. Dáme to zatím z hlíny, ne? Z hlíny? Já to nechci dělat z hlíny. Jak chceš tam zatím? Ne, rovnou udělám schody. Jo, použiju hlínu na to. Takže tak. Ty to máš na 10 minut, jo? No, po 10 minutách vážení můžete tát, pak už klasicky. Proto to je kvůli spamu mám jiným věcem. Tak. Je. Už to dáme to, jo? Nedá už ne. No, já tady zasadím. No, když budeš mluvit nahlas, jako mluvím já, tak to nemusím dávat dál a nemusím se posouvat a být bokem do kamery. Místo na prostředku. Ale tak myš,
paráda, takže já mám jenom 4 schody, to moc není. 3. Jak schody? Žádný schody? No, tak první máš česky. No. Slaby baby chci si udělat, koukej, takhle. Dáme teda slaby. A uděláme to ze slabu. Slaby a hlína. Hlínu mám uloženou. Nějak porovnat. Jo, dobrý, mám jdeme teda na tamtu stranu. Okay. Na tohle. No, jdeš za mnou. Aha, nebo něco jiného. Jedno, teďka to řešit nebudem. Ok, vždycky jedna hlína, pak dáš slab. Nebo vlastně ještě jednu hlínu a pak teprve slab, jo? Potřebovali jsme torče, no. Já to zkusím ještě zesvětlit. Jo, bridge day. Bude lepší. Simone, zkrát děkuji za follow, vítej mezi námi. Čau, takže... Zase ten strašný sen. Ty si mě nepomáš jít nahoru, že jo? No, tak to teďka celý z Grifa budu dívat. Já tam nesmím stát. Jednu hlínu a to dáš slab. Bum. A jedem. Je teda, jestli se tam dostanu. Se tam dostanu. To je vůl! Ty jsi! Portni se ke mně! Já ti portnu. Tak portni. Ty bude hnedka na začátku, když já tady něco dělám. Já se budeme hodně portovat, jo? Vidíme tak jako... No, teďka už budu padat po... Ty jsem za. Jo. Trofa. Jako fakt. No. Ne. Ty budeš makat a já se budu dívat. Za trest. A já... Za trest normálně budeš makat. Proč tu hlínu dal pryč? Ne, uděláš to tak, jak to má být, pak se to opraví. Teďka, aby jsme se rychle dostali tam a měli nějaký dřevo a takový. Dobrém, nebo mi dej. No. Já si se vyhnu. To je fejlíček. Tak. Trošku lagy na serveru. Tak už jich mám zase 6. Jo, vidím. 9. 9 medvěd. Pojď. To ti nefunguje. Penis ti nefunguje od narození, to vím. Protože máš místo penise hlavu. A proč tam nedáš teda jeden celý blok a jeden slab? Ty ho nechceš. Aha. No, tak dělej. Zapřepnu. Tady člověk normálně musí postavit pomalu, dělej. No. A pokračuj takhle rovně pořád, jo? Tak, ne, ne, do vejšky ne právě. Já si kvůli tobě musím normálně dojít prostě. No, dojít. Uděláme malý teda domek vážení, jo. Tak ručo fučo, to mě budou volat i nechty. Teď je ráno. Dneska, ještě lidi jde. Mně jde o to, aby se o ní bavili. Mě to udělá radost. Takhle? Ne, takhle ne. Diamond. Tak. Jaký matro mám? Já všichni nastojím. Jo, že děkuju. Zvědavý, kdo bude největší, největší vytrvalec celou dobu. Takhle to mám nechat? Ne, jsem za mnou. Jo, máš to dobře vlastně, jo, to se zarovná hlínou potom. No, ale dál to nedělej, udělej to z druhé strany stejně. Mě nějakou hoď, je tady, tak něco dělám. Je. Mě to nabízí, když to nemůžu dát.
Tak jo, super. Tak, tady to uděláme takto. Máš málo, máš jenom. To je jedno. Dokud to jde, tak se připojím. Ne, to jsem nechtěl, tady má být pak hlína. Nebo tady hlín budem. Nebudem tam dávat hlínu. Tady budem dávat hlínu. No, tam dáš jeden blok. A tady taky jo. Já, sluníčko. Už bude ráno. Těžká dřina v noci. Ježíš, já jsem se spletl. Třeba to nějak využiju. Ty jsi... Já! Ty jsi jevo! Padal, to máš za mě. Jo jo. No, já nemám žádný věci, víš to. No, teď jo, jako já. Dáme radši ke inventory. Ne, nedáme žádný inventory, protože tohle je hard a ten ostrov... Není to jen tak. Mhm. Můžeš, no. Takže... No, měl jsem hodně věcí. Měl jsi hodně věcí a málo keců. Tak. Šup. 28, jeden bench. Jsem málem klipnul. Ne, mě se zkouzlo! Dobrý, jsem klučel. Portování omezeně, jo? Jo. Tak. Jo, sekíru. Máš sekírku? Nemám, když nemám tyčky. Já tady máš dvě. Dobrý, už mám sekíru. Neudělám ti. Tady máš jednu. Já si vezmu krum. Tak ty jsi mi to sebral. Já jsem ti to nesebral. Udělej krumpáč, tady máš jednu sekíru. Tak. Co nám jde, jasně. Nechávaj se levitující stromy. Já vím, já jsem to chtěl dotěžit. Co děláš? Jak to tam dám? Ještě, že to tam nějak dosáhne. Tak, a teď to. A to ještě tak na knýplí. No. Já bych měl jít něco dělat dalšího. Jo. Máš dostatek hlíny ještě? No, spadl jsem. Jo, spadl jsi z malé výšky, ok. Spadl jsem, nemám žádnou hlínu. Co tady válí krumpáč, ten nebo? Ne, počkej, to nemůžu. No jo, už je můj. Tak bere. Teď je. Já možná udělám další cestu. Jedno. Na další ten ostrov. Te sprungy, pojďte. Jenom čtyři. Smrk. 29. No. Tak. Když si necháme nějaký základ. Nemám. Tak myslím, že bych to tam zkusil hodit. Vážení, zkusím. Šedry, jo? Ježiš, to jsem šel špatně. Vidíme, co to provede. Máte. Jo, sekám se. Aspoň prozatím. Tak vzhůru do hry, doufám, že se... Táhnu si čanky. Mohu udělat 14, 10 by mělo být tak v pohodě. A to ani nevidím FPSka. Neví. Jen protože tam mám překryv, že jo. Tak se tam dej, ne? Ne, ne, ne. Tady vypadá. Jo, tady to zároveň sem. Dali bysme materiálos. Už zase spadnul. Jo, a proč tak řve pořád? Tak. Co máš? Tati. Já stavím, tam máme obchodníka. Ježiš, já za tebou za chvíli zajdu, kolik toho mám. Mám poslední blok. Tak. Ten dám na druhou stranu. Se nám to propojí. Ouk, 8. No. Takže světlej dub budem taky potřebovat, jo. 1, 2, 3. A po. 3.
To je něco jako okno. Kde je blízna? Děkuji, Adame, děkuji, že jsi přišel na live. Zase ten strašný sen. Jo, bude mi zima. Doufám, že tady nějakou chvilku zůstaneš. Vidíš, jak Harveyová padá z okna. Promeček, já zasadím další. To jsou... Tak jo, ty tady nedržíš normálně strom. Tak já tam ještě nejsem. Tak já ho dodělám. My potřebujeme stejně najít železo, aby jsme měli první bucket a mohli jsme se... Mohli jsme se nakrmit, jo. No, jinak bude muset umírat. Nechtěně. Mrkolínos, amigos, proto jsem udělal to bednu, že jo? A ty máš, ty nemáš ani ty sazenice toho dubu světlýho, že ne? To je smrk. Ty krásle, tak to jsme docela v bejkárně. Takže tady každá sazenice je pro nás teďka důležitá. To ostrov by měl mít rozlohu 1024x24. Nepadá ti, nepadá. Hele, tady snad nějaký strom bude. Jo, mám sazení. Já pokud mě... Hlavně dávej maň zlá. Jsem zvědavý, jestli nebude prašivý obchodník, jak já tomu říkám. Když přejdeš, ne? Čau. Tak. Jo, mám. Jedna je tam za dějic. Na, jo, se podívat. Moment, vidíte problém. Takže. Mám dobrou zádu. Má bej. To se já. No, ale já jo, no. Proto. Elektřin, že? Pásek může stát, no. Světlo, že s tím může trošku nakoň. Dobrá. Že se to, já upustím od šedru. Tak já budu padat. A nebude. Prostě normálně budeme hrát spolu, ne? Je to úplně jedno, že hraješ Dominy. Já tak hrám Dominy. Ano. Tak, ano. Tak, jeden, ale já potřebuji tady mít poblíž, protože abych mohl pracovat. Lopatičku. Ztrácíme věci, víš, takhle. Takže tenhle kopec půjde pryč. Udělám menší úpravu vážení. Je tady to. Neviditelný. Tak. Ať se to tam neplete. Všude a nikde. Tamhle vidím uhlí ty hnusné ostrovy. A že ní nemám na to světlo a že bez webky. Jo. Ona mě nebije, když přišla pomoct mě, že jo. Hlavně ať ti nespadne hlína dolů.
Jasný. Tady to nepřihazuje. Aj karamba. Tak sekiru mám jednu, tohle si dáme pryč. Chceš to uhlí? To chceš tu uhlí. Tady je pěkně zarovnej. No, vidíš, jak ti to jde. A bez keců, že jo? Vypustila si za slasy vůbec? No, jsem rád. Tak. Pojďme. Já to automatický skákání normálně vypnu asi. Pán je moc velký pán. Nepůjdeš hrát sám. Co? Až bude chtít, tak půjde. Jo, vidíte, já jsem, už jsem si vzpomněl, lomeno. Tak. Já už jsem si vzpomněl na jeden příkaz, jak se dělají ty markery, když potřebuješ pak editovat. Na Twitch. Vypadáš jak bez zuby. Dám ti dřevo, uděláš lopatky. Tak na. Tady máš a tyčky, pojď. No to snad ne, ty. Dobrý, tak si trhni. Jsi zlej. Já ne. Ty jsi zlá. Já nemám, já jsem to udělal v obráceně, vážení. Dávej to do beden, jo. Dneska budeme dělat gulášový ovárek z Anetky s přílohou a pěkně propečenou zeleninou. Borštujeme asi 15 minut a pokud ještě kvičí, tak přidáme na teplotě. Co bys? No dobrý, přestaň kvičet, mě budou pak bolet uši. Na to. Já tě nevidím naštěstí. Už jsi zase skákala dolů, jo? Ne. Hele, mám dát lomenu ban? Ne, ne Dominika, jo, ne Dominika. Dobře, tak to kazíš, jo? Můžeš na Dominika? Ne. Já ti dám v reálu lomeno ban. No. Jo pán, díky. Díky. Tak, můžeš díky. Koukat. Co? Ne. Ale jako, když tady o něco se snažím. Takže je potřeba, aby jsme spolupracovali. A jestli tě to nebaví a jsi na nějaký barbinky, jak běž barbinkovat. Vem jim pytel, dej jim ho na hlavu a řekni, tak, tohle je váš nový čepec. Samozřejmě žádný dýchací přístroj. Dávám mi lopatu, já nemám žádnou lopatu. Si běž vytvořit. Co já jsem, tvoje chůva v lopatnice? Chci něco vyrobit, postavit. To se mi seklo.
No, to je lagnutí. Au. Au! Nohy dolů. Já nemůžu. Já mám jít takhle. No, tak si seď takhle, no. To můžeš. Já mám křeč. No, to já mývám taky, když si zouvám gumák. Toto je, tady je písek, no. Kde jsou ty stromy tady, co byly? Dej je do bedny, dělej, nebo mi naval to dřevo. Já jsem ti to dala. Jo, takhle, sorry. Takže... Smrkáče nechcem. Co to je? Tady bude muset asi vážení udělat takový menší pole na stromy. Co chceš? Víte, se cečkem můžeš to? Vážně skrčit? Ne, cečkem. Udělej cečkem. Já se nechci, no to je zoomování, no to neznáš, viď. No. Já myslel, že chceš říct, no víš, že tati můžeš cečkem kadit. Fakt to. Běž na stranu. Můžeš sedět. No. Bacha, ať se neschodíme navzájem, jo. No, to je jméno, to mě nevadí. Pako! Pako, pojď sem. Pako, oběd. Pako, počkej, Dibrahe, já už mám zase žízení. Jsem nikdy neviděla. Tohle. Tak. Tohle to. To. Pako. Co je? Tam tomu ostrově, když se koukám. Tam je zase něco jiného. Akorát bohužel vám vážení neposvětím, protože nemáme stále uhlí ani kámen, abych se dalo vypejkat. Ty neumíš ani dávat. Ne, to takhle lepit. Nějak nejde. Takhle mi to... Lepit. Skáče jak králík. No. Tak. Hustý, to je mega hustý pod vodou. Já vím. Máme tady levitující ostrovky, které původně nebyly. Ne? Ne, nespadlo. Já tady pomáhám nám do tebe tátoj. Ty tam sedíš a čumíš. Nic mi ho neděláš. Odpočívá, nech toho. Po těžké dřině. Mlácení pampeliše kolovičku. A já tady tu pod na tom, co stojíš, jo, tu vrstu tam už nech. Potřebujeme zarovnat hlavně tady. A, to je písek, nebo co to je? Písek. Ty s dovolením, nebo ti kopnu. Víš, jo. Uděláme cestu dolů. Ty neumíš. Ty tady zbíráš, jde. Tak jo, Tatar. Tak ty Tatar jedem. Proč na... Já tady poskočím snad i na kousku trávy, jako. To si nedovolím. To je neslušné. Máš ještě hlínu? Já už ne. Tak ty stoly tam nechaj, jo. Ne, to tam už nebourej. To nech bejt. Nech to bejt. Ne, nebourej to, vrať to zpátky. Jak to bylo přesně, šup? S tím mám plány. Ne, úplně ne, ještě ti tam chybí.
Tady můžeš moderovat, koukej. Tady. Tady. A jedz dopředu. To klidně až dopředu můžeš. Hlavně bacha, ať nespadneš. Počkat. My nemáme normálně. Normálně nemáme nic. Se do stolu nedostanu. Na slabě to dá. Ty jsi tam dával celý bloky nebo slabě? Jo. Dubový, jo. OK. Já už to vidím. Ale do prkeny ohrady. Já se vždycky bojím, že to ustřelí. Ten jeden mi chybí, no. Tak. Nemáš ještě nějaký dub? Ne? Tady to zarovnej, tak pěkně. Za chvíli by mělo být ráno. A proč se tady udělal na dva široký? To je úplně zbytečný, Dominiku. Ale předtím. Bude akorát zbytečně padat dolů, no. To říkám. A jsem v prdelce. Jo. No, jenže to bych si musel někam nejdřív postavit, že? Počkat. Tady máme vodopád. Já ho využiju. Mám tady i uhlí. Bude světlo, vážení, bude světlo. Možná, jestli se neutopím. To se nedá zastavit. Nemůžu se fakt zastavit, jako jo. Jak to? Cože? Jako to nejde se skrčit a bejt ve vodě? Tak to bude složitější, tak to si musím najít nějaký jiný místo. Jo, moment. Ty hlavně nespadni o tam teď. Takže... Ale já jsem... Běž pryč! Počkat, já to vyřeším jinak. Vole. Musím najít někde něco. Dva na mě do. Tamhle je hlína, vážení. Ty vole, hej. Ještě jinak. Zabanovali. Takže uhlí je tady. Fajn. Zabanovali tě. Zabili tě, ne? Chodím tě z okna. Tebe taky ozvím. Neřvi. Já musím něčet. Creeper! Creeper! Proto to nejde vyskočit na vodu. Ty vole, co děláš? Přestaň. Oni to tady zabanovali. Ty teď prasne každý mu bubínek. Oni to tady zabanovali. Čuč, tady je díra jako prčitý. Jo. Jo, oni tady byli křupky. Do prčice, já tady mám zombíka. Ve vodě utopence, jo, to je nic moc, jo. Když já potřebuji nahoru a mě tady honí. Tak to dělej, protože tady byl creeper. No. A on mě otevřil. Jak vidí, je plavé. Chytá to, co se stalo, jo. Tady byly dva. Jo. Co udělali? No, tak to musíš zadělat. Já se nemůžu zbavit toho špaka. Ačkej, tak já se do něj pustím, no. Ať. Ty vole, mě jsem dal srdce. A další. Jo.
Ne! Ten utopenec. Já jsem špatný, jo. Špatný straně, dom. Můžeme vyrábět kamenné cíky, konečně. Zase další. Vyper dále, když tak jo. Se hodně. Neříká se, říká se hlupáku. Má kamen zdarma. Kdy to bude nejlepší? Jupi, torčka. No, já jsem nějak dostat na hru, což je větší problém. Tak pohle, už máš jenom věty. Čekaj to, nebo... Ale tady někdo je víčko. Jsem dal bě. Hej. Počkej chvilku, jo. Od tam ta nic negrifuj, ty. Ne. No, to má cenu s ní hrát vůbec. Kde jsi? Nikde. Ježiši, já jsem spadla. No, konečně. Odvážení. Tak bedna. To uklid. Tady bude trochu, že co nepotřebuji. Máme písek na co, to je sice hezký, máme uhlí. Takže uděláme torčku, tím pádem aspoň světlo. A kámen. Cobblestone udělám pec a můžeme... Tak. No to tady funguje. Jo, 4 torče. Další recepty doma. Proč tady není to dřevo? No. Tak. Já musím dělat schodiště. Vyrostly mám strom. Ale jsou nějaký kameny. No, ale já jsem vedlo. Ne, to si to... To nevadí. Tak. Tady, tady má silová cesta, tak pojď za mnou. Nevadí. Zvládneme. Já se pásil, že... Tak to pokládám. Tady. Jo, tady pod sem. No, pod ten. A pojímáš se do zední. Mám ještě krumpáš na těch důhodí. Nahoru. Dělej zombík. Tam stojíš. Já se z toho pokadím. Nechci na tvůj
Wi-Fi. No. Mám u sebe nějaký dřevo. Tak jo, vážení, já se s váma. Bohužel, rozloučím. To nejde zase. Jo. Já se s vámi rozloučím a na nějaký díl, pokud to bude možný, nebo je to nějak zlobě, snad to bylo obsahný. Tak vidíte nějaký dílek na YouTube u mě. Mám vás. Mějte se.